Vítej v chemickém bunkru. Dneska se po minulý exkurzi do hubnutí vrátíme zpátky k brutálním objemům, hrubý síle a poškození jater. Řeč bude o oxymetolonu, známým především pod obchodním názvem Anadrol. Jako už tradičně začneme od historie, půjdeme přes fungování téhle látky, využití v medicíně, ale i v kulturistice a silových sportech, kde je Anadrol nesmírně populární. Společně zjistíme, co stojí za jeho neskutečnou efektivitou, ale i krutejma vedlejšíma účinkama. Disclaimer a teď jdeme na to. Před začátkem ještě rychle řeknu, že ačkoliv dneska farmakologii rozhodně neošidíme, víc než kdy dřív se podíváme na tu praxi. Anadrol je velmi zajímavý z hlediska jeho dopadů na v uvozovkách rekreačního uživatele a tudíž to pořádně vychutnáme. Oxymetolon neboli Anadrol, tenhle obchodní název budu používat dál, protože je prostě jednodušší. Byl syntetizovaný poprvé na přelomu 50. a 60. let a na trh vstoupil právě pod původním názvem Anadrol pod firmou Syntex, což je původně mexická firma Laboratorios Syntex S.A., ale právě v té době, kdy vyvinuli Anadrol v roce 59, se přestěhovali do Palo Alto, Kalifornie. V roce 94 je koupila Roche Group a v roce 2008 zanikli úplně. Jejich přínos farmaceutickému světu byl hlavně ve vyvinutí antikoncepce, kdy Syntexem vyvinutý orálně aktivní progestiny položili základ pro existenci právě orální antikoncepce. Původní účel Anadrolu byl boj s anémií, chudokrevností. To zvládal docela dobře, neboť jedním z jeho efektů skutečně je zvýšení erytropoézy, neboli tvorby erytropoetinu. To posléze stimuluje kostní dřeň ke zvýšení produkce krvinek a už to jede spádově. Brzo po jeho uvedení na trh si ale farmaceuti povšimli skutečně nesmírně potentní anabolické složky Anadrolu a začali ho předepisovat pacientům s chronickým chřadnutím, lomeno svalovou dystrofií, autoimunitníma poruchama a taky HIV/AIDS. No a postupně se samozřejmě dostal do rukou kulturistů. Pojďme se ale teď na Anadrol podívat z hlediska právě té chemie a farmakologie, ať můžeme položit základ jeho fungování, který prozkoumáme posléze. Anadrol je jednoznačně jedním z nejvíc, ne-li úplně nejvíc farmakologicky a medicínsky zkoumaným anabolickým steroidem na světě, tudíž k němu budeme mít hodně dat a máme poměrně dobrou ideu o tom, jak doopravdy funguje. Anadrol, na rozdíl od dianabolu a bolderonu, který jsme tu už měli, není derivát testosteronu, ale DHT. A jako takovej má pak speciální vlastnosti, jako například to, že nearomatizuje. Stejně jako dianabol má na svém vzorci tu 17 alfa-alkylovou skupinu, která ve zkratce umožňuje orální podání, kde neprojde játrama jednou, ale zůstane kolem nich kroužit a metabolizuje se tam, v důsledku čehož zase způsobuje velikou dávku toxicity právě na těch játrech a s ní spojených vedlejších účinků. K tomu se ještě dostaneme. Jeho poločas rozpadu je řádově někde kolem 8 až 10 hodin a vylučuje se močí. Tak, ale co z Anadrolu dělá tak silně potentní látku, která je tak moc anabolická? Abychom to zjistili, musíme se předem mrknout na dva pojmy, dva enzymy v těle. 3-alfa-hydroxysteroid dehydrogenáza je enzym, který, mimo jiný, konvertuje volný androgeny na jejich méně potentní formu. Zjednodušeně řečeno, vezme anabolického agenta, zapracuje na něm a výsledkem toho je jeho omezení nebo rozpad. To je normální a běžná funkce v těle. Steroidy, nejen ty anabolický, a androgeny prostě něco dělají, pak se spotřebujou, vyprodukujou znova a tak dále. Prostě koloběh života, jak by řekl darwinista. Jenže Anadrol je pro tenhle enzym, tuhle 3-alfa-hydroxysteroid dehydrogenázu, takzvaně špatným substrátem. To ve farmakologické terminologii znamená, že na něj tahle 3-alfa-HSD nepůsobí. Tudíž může v oběhu se trvat dlouho a bombardovat neustále androgenní receptory ve svalech informací, že mají kurva zabrat a tlačit anabolismus. Druhá je pak 5-alfa-reduktáza, opět další enzym, který se Anadrol pomalu vyhejbá jak čert kříži, což opět způsobuje jeho delší setrvání v organismu, ale možná ještě vede k vedlejším účinkům, jako je gynekomastie. K tomu se ještě dostaneme, neboť tohle je ryze moje spekulace, kterou pak vysvětlím. Odolnost Anadrolu vůči těmhle dvěma enzymům je pravděpodobně jeden z důvodů, proč je jeho poločas rozpadu takřka dvojnásobný než u ostatních orálních steroidů, jako je například dianabol. Jak to ale je s jeho anabolicko-androgenním poměrem a co ve srovnání s testosteronem? Víme, že testosteron má poměr 100:100, tudíž takovým tím základním metrem, podle kterého to soudíme. Anadrol má poměr někde kolem 320:45. To už samo o sobě vypovídá o tom, že je fakt zatéceně anabolický a vysvětluje jeho dopad na růst svalů. Ale počkat, ta nízká androgenita, to nedává moc smysl, ne? Vždyť přece tak hodně způsobuje agresi, vypadávání vlasů, akné, všechny tyhle skvělé věci spojené s vysokou androgenní aktivitou. Tak kde je teda ten zakopaný pes? To je relativně jednoduchý a je to kvůli věci, kterou jsem měl zmínit asi hnedka v prvním videu. Anabolické steroidy, stejně jako hromada dalších látek, se po přijmutí do těla rozpadnou na tzv. Metabolity, což jsou dílčí fragmenty, které vzniknou po jejich metabolizaci. Třeba Anadrol sám se v těle rozdělí na cca 40 metabolitů. To je mimochodem to, proč dopingovka občas odhalí látku i hodně dlouho po jejím vyloučení, neboť nějaký zatoulený metabolit bude v těle ležet ještě dost dlouho.
A tyhle metabolity mají sami o sobě spoustu specifik, vlastností a efektů. A jedním z těch metabolitů anadrolu je mestanolon. Mestanolon je látka, která se klasifikuje jako androgen a až potom anabolický steroid. Jeho poměr je 78 ku 254, takže je míň anabolický než testosteron, ale je víc než dvakrát tak androgenní. Takže tohle je jeden z těch hlavních důvodů, proč je anadrol tak silně androgenní. Normálně bych teď přešel na využití dané látky v medicíně, ale to si tentokrát s dovolením nechám na později, neboť od analýzy farmakologie téhle látky můžeme krásně a plynule přejít k tomu, co teda vlastně způsobuje. Začneme tou horší zprávou, a to vedlejšíma účinkama. Anadrol je silně androgenní, to jsme si teď vysvětlili, tudíž bude způsobovat ty typický vedlejší účinky spojený s touhle aktivitou. Takže má na svědomí hypertenzi, vypadávání vlasů, akné, psychologické efekty vedoucí ke zvýšené agresi, umocňuje libido. Taky má přímo negativní efekt na kardiovaskulární soustavu tím, že zhoršuje lipidový profil, kde razantně potlačí HDL neboli dobrý cholesterol a zvýší LDL neboli špatný cholesterol. Taky má za důsledek hypertriglycémii neboli nadměrné zvýšení triglyceridů, malých tukových částic putujících organismem, který při jejich nadměrné koncentraci způsobují kardiovaskulární komplikace. Taky jsme zmínili dopad na tvorbu červených krvinek, v důsledku kterého může anadrol zahustit krev, což srdci a cévám taky nepomůže. Dále má velmi silný negativní dopady na játra a trávící trakt. Anadrol je jedním z nejvíc toxických steroidů a jeho vliv na játra je skutečně markantní. Při vyšších dávkách nebo při dlouhodobém užívání může způsobit těžký poškození jater, který se může přehoupnout až do cirhózy a úplného selhání nebo klidně do žloutenky. Taky může specificky způsobovat krvácivý cysty uvnitř jater, stejně jako jejich rakovinu. Pokud jsou játra v ohrožení, dostaví se téměř vždy i potíže se zažíváním. Je to mimo jiný proto, že tělo má nastavený mechanismus, při kterým špatně fungující játra signalizují do trávicího traktu problém, neboť se předpokládá nějaká ku příkladu otrava nebo nemoc. A tudíž se velmi rychle dostavuje nechuť k jídlu, stažení žaludku, prostě nepříjemnosti v břiše. Při vyšších dávkách anadrol může způsobit vyloženě silnou nevolnost nebo dokonce zvracení. V praxi to často vypadá tak, že ačkoliv má člověk hlad, tak si prostě udělá jídlo. Dá si 4 sousta a pak se mu prostě uzamkne žaludek a odmítá přijmout cokoliv dalšího. Není to nic příjemného. Jenže anadrol dělá ještě jednu věc. Způsobuje estrogenní vedlejší účinky, jako je například gynekomastie nebo zadržování vody. Jak je tohle ale možný, když je to derivát DHT a tudíž nearomatizuje? To je otázka, která vrtala hlavou leckomu a definitivní 100% podložená odpověď s důkazním materiálem na ní vlastně neexistuje. S nejvyšší pravděpodobností, a tím myslím fakt skoro jistotu, je to kvůli tomu, že anadrol samotný nebo jeden z jeho metabolitů přímo agonizuje estrogenní receptory a v podstatě mimikuje jeho chování. To znamená, že to, jestli se vám tyhle efekty dostaví nebo ne, spíš záleží na individuální citlivosti. A skutečně velmi důležitá informace, jelikož se nejedná o výsledek aromatizace, tak anastrazol, letrozol nebo exemestan nepomůžou, neboť ty pouze inhibitují aromatázu jako takovou. Co by pomoc naopak mělo, jsou vyloženě blokátory estrogenu, jako je třeba tamoxifen nebo raloxifen. To jsou ale selektivní modulátory estrogenních receptorů, takže ačkoliv vás zachrání třeba před gynekomastí, na to zavodnění to stačit nemusí. Ještě je možný, že má jistou afinitu i pro receptory progestinu, čímž by mohlo to gyno způsobit, ale to je zase někde na úrovni spekulace. Před pár minutama jsem zmínil vlastní divokou teorii o tom, že by ke gynekomastii mohla možná přispívat i ta vlastnost anadrolu, která se vyhýbá 5-alfa reduktáze. Neboť inhibice tohohle enzymu tu gynekomastii způsobit může. Ale jak říkám, já střílím od boku. Že inhibice 5-alfa reduktázy působí gynekomastii ještě neznamená, že na ní bude mít i vliv anabolikum, který se 5AR prostě vyhýbá. Jen jsem si toho v tom výzkumu všimnul a trklo mě to. Otočme list a pojďme se podívat na ty pozitivní efekty, který anadrol přináší. V první řadě je to ten anabolismus. Vysvětlili jsme si, že je to především díky tomu, že se vyhýbá 3-alfa HSD a 5-alfa reduktáze, čímž zůstává díl aktivní a tlačí ten anabolismus. Tudíž nejenom umocní a uspíší růst svalů, ale taky výrazně pomůže v regeneraci. Dál je to ten obrovský, téměř neuvěřitelný dopad anadrolu na okamžitý i dlouhodobý zvýšení síly. To má 2 důvody. V první řadě je to androgenní chování anadrolu a jeho metabolitů, který tím podpoří sympatický nervový systém, neurální signály do svalů, funkci adrenalinu a další funkce v těle, který v důsledku zapříčiní to, že uživatel je schopný svaly okamžitě využít ve větší míře, neboť se posune ta hranice, za kterou už ho tělo vědomě nepustí. A taky spolu celá ta soustava svalů a nervů prostě líp komunikuje. V druhé řadě je to díky tomu, že anadrol má pozitivní vliv na zadržování dusíku a minerálovou bilanci ve svalech, který napustí vodou a živinama a tudíž jim prostě pomůže v práci. Mluvil jsem o tom u dianabolu.
ale když je sval plnej vody, soli, dusíku, prostě živin a zásob, pracuje líp. Má tendenci se zapřít o okolní svalstvo a pak se člověku tlačí líp se mu tahá, dělá výbušný pohyby a sval toho prostě víc vydrží. Taky se v důsledku toho dost zlepší napumpování, který je u anadrolu opravdu fantastický a celý pocit z tréninku je potom v podstatě mix extáze a utrpení. Možná jsem tohle celý napumpování ale mohl zahrnout i do negativních efektů, jelikož je neustálý a tudíž vám dost znepříjemní den. Přepumpování bedra, lejtka, předloktí. Každý vázání tkaníček bude bolet, stejně jako psaní propiskou nebo cesta do schodů. V poslední řadě ještě zmíním tu erytropoézu, její vliv na tvorbu krvinek, protože to zase zlepší napumpování a transportní funkci krve obecně. Je to malý plus, ale pořád plus. Tak, teď teda zmíníme medicínu. Tady se anadrol zprvu používal na léčbu anémie, ale jak už jsem říkal v úvodu, jeho primární využití bylo pro degenerativní choroby a atrofii svalstva v souvislosti s HIV/AIDS. Tam ho sice pak z větší části nahradil růstový hormon, ale pořád má svoje uplatnění, dokonce i u dětských pacientů. Co je ale zajímavé, jsou dávky, ve kterých se anadrol v medicíně používá. Standardně anadrol najdeme v tabletách o 50 mg, ať už v té původní verzi anadrol nebo třeba anapolon, který pochází z Egypta nebo Pakistánu. Rekreační uživatelé z posilovny, teď nemluvím o World Record powerlifterech nebo profesionálních kulturistech, budou tyhle tablety brát maximálně 2 denně a bude to pro ně fakt hodně, jakože fakt hodně. Jenže v medicíně je běžný dávkování u dětí často až na 150 mg neboli 3 tabletách denně a u dospělých se aspoň v minulosti fakt nešetřilo a šlo se ještě výš. Medicínský protokoly hovoří jasně. Na anémii se podává 1,5 až 2 mg anadrolu na kilogram váhy denně. U 80kilového muže to teda bude až přes 150 mg. Ale pozor, u HIV/AIDS a dalších nemocí způsobujících atrofii je to 1 až 5 mg na kilogram denně, což je šílený. 400 mg anadrolu denně bych nepřál ani tomu nejhoršímu nepříteli a ty vedlejší účinky si asi představovat nechci. Jenže tak to prostě je. Když se léčí smrtelná nemoc, běžné praktiky jdou často stranou. Taky chci ještě okrajově zmínit, že se anadrol taky využívá pro podporu pacientů po infarktu. A nyní jdeme na praktickou stránku věci. Anadrol ve sportu, kulturistice, bodybuildingu. Nenašel jsem zmínky o tom, že by za anadrol někdo chytnul postih od dopingovky. Myslím teď teda v opravdových sportech. A to je docela pochopitelný. Není to látka, která by pro sportovce mimo powerlifterů, spěračů a strongmanů měla nějaký přínos. A ty vzpěrači asi radši sáhnou po něčem jiným. Je to orální steroid a tudíž se musí užívat vícekrát denně, ale doba jeho užívání je zpravidla dost omezená kvůli vedlejším efektům, který se v během průběhu týdnů začnou násobit. Kulturisti anadrol ocení pro jeho nesrovnatelně nadřazenou schopnost budovat hmotu. A ačkoliv to tak nemusí na první pohled vypadat, často jsou to skutečně suchý přírůstky, ačkoliv pod hladinou pár kilo vody. Regenerace se zlepší taky výrazně, stejně jako kapacita na tréninku a díky tomu hypertrofie celkově. Na anadrolu je obří výhodou to, že funguje velice rychle, a to v aspektu toho anabolismu. Tudíž ho lze využít na tzv. Kickstart cyklu, než se rozjedou injekční látky s delšíma esterama. Jeho nevýhoda je ale v tom, že při těch vyšších dávkách nebo po delší době může způsobit tu nevolnost a nechuť k jídlu, což nejde moc ruku v ruce s tím, že ho většina lidí chce využívat převážně v objemu, kdy toho jídla musí dát fakt hodně. Někdo je ale ochotný to překonat, jako třeba Nasser El-Sonbati, který byl velký fanoušek anadrolu a stejně zvládal jíst. Na druhou stranu Jimmy the Bull Pelaccia, kterýho možná můžete znát z RX Muscle od Davea Palumba, anadrol miloval, ale měl z ní takovou nauzeu, že 2 roky žral doslova jenom hot dogy. No a na druhou stranu jsou tu pak taky siloví sportovci. Ti anadrol ocení prostě kvůli tomu, že přináší obrovskou okamžitou sílu, ale je trochu víc tolerovatelný než halotestin a taky pomůže s objemem. Tudíž není nejlepší pro lidi, co se potřebují dostat do váhovky, protože není nezvyklý, že na něm uživatel nabere několik kilo během prvního týdne. Ale pokud se bavíme o strongmanu nebo open powerliftingu, je to jasná volba. Důkazem budíš třeba Scott Mendelson, bývalý světový rekordman v benchpressu, který jich údajně dával 10 až 20 denně. Pojďme teda anadrol zhodnotit. Jedná se o nesmírně potentní látku, která je poměrně snadno předvídatelná a přináší skvělý výsledky jak v objemu, tak i síle téměř okamžitě. Je populární u velkých kulturistů, kde se stal základem objemových cyklů a přes 130 kg se bez něj budete dostávat jenom horko těžko. Stejně rádi ho mají i siloví sportovci, a to hlavně strongmani a trojbojaři, který díky němu zvednou i nemožný. Je ale opravdu hodně toxický, nejde ho brát dlouho a aby z něj člověku nebylo naprosto na umření, musí hodně přemýšlet nad tím, jak si ochránit játra, snížit tlak a zlepšit trávení. I přesto je ale nesmírně populární a to, co dělá prostě nejlíp. To je pro dnešek vše, já vám opět děkuju a těším se brzy naslyšenou.